Nazar. Johan Kopp. Akuti. Ahojke papa. Dneska je nejdelší den v roce. Tak vás zdravím. Nadechnout nahoru a vydechnout dolů. A vydechnout. To je naše rostlička Leonem papadá. Tak vám přeju hezký ráno. Nazár, kluci a holky, vstávejte. Zelíčkem do rozcvičky sedejte, pěkně si zadejchejte, zaběhejte, zaskákejte a budete silný jako já. Ahoj!